Takže zdar banda, já vás zdravím. Vítám vás už u 10. dílu ze hry Subsistence. Máme tu krásný svítání. Hezky se nám rozednívá. Dnešní plán by byl takový, že bych rád zašel do jeskyně se potápět a zkusil jí, máme už konečně ty cepíny. A rád bych vyzkoušel projít tu jeskyni tady odtud, projít jí až sem dozadu, až na to druhý. A pak pěšo dojít semhle zpátky. To jsem dělal poslední 4 dny, máme jinak den 105. Nebo 5 dní, tak jsem nedělal nic jiného, než těžil dřevo. A to jsem recykloval, furt dokola. Co to šlo, plus jsem nechával jakoby dobíjet. Plus jsme ještě jeli přes generátory, takže používali jsme všechno. Takže spotřeba skoro všechny materiál. Ale to nevadí. Ale máme vyrobenou BCU bombu. Takže na konci si dáme videjk, si dáme raid na tu poslední Hunter's Baseku. A zničíme ji. Hodíme ji do luftu a budeme ji zkoušet pak ještě vybrat suroviny z toho. Padnou tam prémový party, který vlastně pak používáte na vylepšení na 4. level, protože v tuhletu chvíli už maximálně můžu vylevlit, ale můžu už poslední úroveň, ale to chce ty části prémové zbraně a ta padá pouze jenom když vyrejdíte, jakoby když zničíte základnu. Tak pak teprve z toho vám získáte party. Snad 4 nebo záleží podle toho, z jaký basky jakoby ničíte. Takže to bychom měli. Ale musím si najít cepíny. Vezmeme cepíny. Chtěl bych ještě trochu jídla, abych potratil. Že jíst budeme tam. Vždycky z nějakého táboráku, tam vždycky i vypleskáme a z jejich táboráku si tam něco upečeme. Tam budou netopíři vlastně. Takže tam sežereme nějaké jídlo. Jedlo jsem toto dalo. Chci se právě ještě najíst na cestu, než půjdeme, takže bych rád, abych trochu ještě vyhladověl. A vydáme se. Vezmu si určitě s sebou nějaký vody. Ono se nestratí, když vezmu všechny. Ono nám to aspoň dává, jakoby z hladu nám to dává +5, takže 0,0 nic, ale aspoň tu i vitamíny. Že nemusím sebou brát mrkev nebo takhle. Takže tak. Vezmeme si munici. Jsem teď celou dobu hrál jenom na šípy. Se mi s ní dobře hraje. Ale můžeme si vzít sebou teda aspoň takhle. Někam tam to spotřebujeme, jsme to viděli minule. Vzal bych pistol, ale ta je úplně k hovnu ta pistol, ale můžeme vzít tu. Vezmeme místo zatím sekery. Sekeru si vezmeme s sebou. Vezmeme si náboje. Doplň to. Těch pade si myslím, že bude stačit. Co ještě? Můžeme vzít polovinu tohodle. Polovinu tohodle. Ať máme když tak. Potápické vybavení máme tam, takže toto by mělo být v pohodě. Jdeme stejně jenom jednosměrně, takže jdeme jenom, vyrejdíme tu a jdeme dál. Budeme pokračovat furt dál. Jako mohli bychom se vrátit, vyhodit tam krystaly a jít radši s prázdnou. Ještě uvidíme, až tam dorazíme. Takže to bychom měli tohleto. A chtěl jsem healovačky. Budeme potřebovat, je to jeskyně. Vem klidně těch 15, doufám, že to bude stačit. Doufám, že to bude stačit. Tady nabujeme magnumku. Tak kope jak svině. Ale jako když je trefíte, že je to odhazuje. Takhle myslím.
Ještě vydržte, zaliju si kafe jenom. A jsem tu. Aspoň trochu vyhladovíme. Dobrý, jsem zpátky. Ještě napiju. Krasavec. Káva fakt bodne. Zahřeje na těle i na duši. Měli bychom mít tak nějak všechno. Jediný, co ještě vezmeme, tak je krumpáče. Ty vezmeme. Ty se budou hodit, stejně budeme zbrát jenom uhlí, krystaly a maximálně houby, ale ty tam budeme žrát po cestě. Nebo se budou kazit. Takže tak a ještě jsem chtěl... Dílovačky mám. Nažrat se dá. Nevadí. Doufám, že se neskazí do té doby. A jdeme, no. Jdeme, lidi. Zkusíme, uvidíme. Když neskusíš, nezjistíš. Nevím, jestli tam nebudeme chcípat na horko. Jako nic takového není, jako nějaký repelent nebo něco. Že byste byli vůči tomu odolný, maximálně se budeme krát muset slíknout. Uvidíme. Hlavně jaký to bude, jestli to nebude nějaký hardcore. Tak pití mám sebou, takže kdyby náhodou... Hele, nažerem se, až budeme přímo tam. Než budeme v jeskyni. To bude tak optimální. Takže to maso nám, to kuře nám jakoby dá celé jídlo. Takže aspoň takhle vyčerpáme trošku. A až budeme v jeskyni, jak se nějak nebudeme zdržovat, prostě hnedka půjdeme. Takhle, chvíli kleknem. Nevím, jestli to pomáhá. Přišlo mi pak kolikrát, že jo, než když jsem jenom stál. Že takhle prostě jakoby asi si víc oddychne. Vlastně tady to dělají i ty hantři. Tak nevím, jestli to má na to nějaký vliv, nevím. Stačí. Až budeme stejně plavat, tak se to stejně dobije, protože tam se to nepočítá jako to, když držíte shift. Kuře, zrovna tě nepotřebuju. Tady jsem taky mýval bejsku. Jako druhou. Tady přes tu vodu. Že se hodili takovou lávku. A uprostřed byla bejska. A měl jsem udělaný schody jakoby do vody. Takže jste mohl mít takový molo. Kde jste si vlastně jakoby svítili, takže jste měli jste klid. Akorát na hovno bylo to, že hantři plavali za váma. Takže plavali jakoby do vody a snažili se jakoby pod bejskou jakoby ničit. Což mě vždycky sralo. Takže jste tam museli pak udělat stěny. Ale jak tady krásně vidět ten stín. Když lítáte v tom, v arku Ascended, tak ty vole kostičky, jako stín. To mi na tom sere. Že tahle hra je stará jak svině. Takových 10 let určitě. A furt má kolikrát lepší než v arku. A to na tom pracoval jeden člověk, tyjo.
Kam pamatuju ještě doby, když tady bylo místo toho jezera jenom nic. Jste museli mít studnu. Dobrý to je, že já vím, kde to je, tak hnedka ta jeskyně. Takže dojdu si jenom tady do domečku. Vezmu si výstroj. Vezmu si 2 lahve, to bude stačit. Stejně budu potápět se jenom dolů a pak nahoru. Naladíme, to mě hnedka vyslíklo. Hele, doplavem a... Doufejme, že nechcípnem. Ale trefili jsme se. Hlavně tenkrát nebyly takhle značky, jak je to teď. Tenkrát se to fakt museli hledat poctivě. Takže vám to ukáže na jaký straně přesně lokace. To jste se hezky plavali. Co je? Jsi se sekl? Se mu jak nechtělo. No, vím, že musím na tuhletu stranu. Mám blíž domeček. Myslím. Jako on je tady přímo nad náma, ale myslím si, že z té strany to je blíž. No pomalu, kdyby náhodou tady byli. Takže jsou. Dáme si. A to si všechno necháme u sebe. Mám tady však jílovačky. No, můžu tady aspoň nechat takhle. My se najíme. Napijem. Takhle, takhle. A nic, jo. Je vole ozvěnách svině. Čekejte. Ať vám z toho nehrabe. Hlavně ať mě to nepřeřvává v té jeskyni. Nastavení. Hlavní hlasitost. Jo, ale to mám už tak snížený a i tak to řve, jo. Uvidíme. Necháme se překvapit. Ty tam kam běželi. Ajčáci. Ale natížíme si krystal. Oblídneme po okolí. Hol na blbečky narazíme nebo ne? Uvidíme, no. I když tady bych mohl magnumku. Bych ji mohl pleskat. Mrknem, zatím topíra nevidím žádnýho. Uhlí taky žádný. Tady jsem kolikrát měl právě, že uhlí. Rád bych je vypleskal, aby mě neotravovali. Kam běželi debilové. Nerad bych, aby mi někde vyběhli. Ty vole. Ty vole, to je zbraň. Jo, bráško, vydrž. Jak vzal čáru, ne? No, pojď, blbečku. Nebyli 3 náhodou. Chybí mi ten druhý. To nebudu potřebovat, pak vyhodím. Nevím, kam šel ten debil.
Hm. Jedno. Ještě nepůjdeme dozadu, půjdeme tady tudy. Tady to celý projdeme. Sbíráme uhlí a takhle, co je tamhle. Vidím krystal. Máš to, bráško? Těžíme, zatím žádný netopír. Máme další uhlí. Dneska to je nějaký obdařený. Ještě je tady nahoře něco. Kolikrát tady bývá schovaný. Tam o tom krystalu vím. Houby, jenom se rozlížím tady z výšky. Tamhle vidím vajčáka. Vypleskáme, nebojte. Vezmeme Winchesterovku. Někam musíme se dobře trefit, ale. Sorry, bráško. Tady nejsem, nějaký materiál. Takhle. Ještě projdeme ten vršek. Stejně půjdeme dolů, tak ale když už jsem tady, tak to chci projít. Nechci tady nic vynechat. Tentokrát vím, že tady to je průchozí. Ale. Koho to tu máme? Jo, vole, tak konečně to je vydatnej ten. Kejva. Konečně. Předtím to nebylo takhle šťastný. Beru houbičky. Hej, vole. Hej. Sráči. Což bych mohl zatím vyměnit místo tohodle. Vezmeme maso, bude se hodit. Říkám, krumpáče teď brát nebudu sebou, už další. Rozbije se, jak se rozbije, vezmeme novej. Tak. Nejsem houbu. Trošku se nažer. Jdeme dál. Co, budou tady? Zabijem. Budou. Nope, už by tady byli. Ale ani netopír tady není. Minule tady byl. Takhle. A Geronimo. Musím si, že jsem tam spalnul krystal. Nejsou tam, ne, hantři. A rád bych si tam hodil to maso, když tak. Když dovolej. Po případě hodím jeden uhlík. Dobrý. To vydrží. Nenechám tady absolutně nic. Tady. Přišlo, jako když jsem skrčenej. Takhle. Vyhodíme krystal 26, jsme tady získali z téhle půlky, jo. Dobrý.
Hele, potápěčkový strom můžu tady vzít. Tohle si vezmu, nevím pak, jestli se nebudu muset slíknout. Zjistíme jindy. Najíme a jdeme dál. No a takhle budeme přežívat, no. Tady mi to vždycky doplní vodu a vitamíny. Ale na topíru holce takhle najíme vždycky. Tak dělej, ale. Tady. A jdeme dál. Jdeme vokum dál. Jdeme vodům dál. Mě zajímalo ta láva tam. Jestli to bude něco hard, ty vole, nebo jestli to bude tam, jak určitě spadne, tak je konec. Můžeme se s věcma rozloučit. Myslím si, že tam vidím netopírka. Netrefil jsem ho, jo? To jako vážně, jo? Let's go. Říkejte mi, Messi je snip. No dobrý je furt, že tady je voda, takže kdykoliv zabijeme zvíře, tak se hnedka může umýt. Další jídlo. Doplň, ať jsme furt full. Ať nestrácíme žádný vodíky. Ej vole. Krystalů člověče najednou. A to ještě berte to tak, že půjdeme tu druhou kejvu, to je úplně to sama. Až projdeme tu jeskyní. Já nevím, jestli tam po cestě budou ještě nějaký krystaly, ale myslím si, že určitě jo, když jsme tam minule viděli, když jsme koukali dolů. Tak jsme tam nějaký ty krystálky viděli. Tady jsem. Jaký jsem mohl dát, nějaký lepší. Tady. Bude mít krystalů, člověče. Jo, dřevo už jsem pak ve finále používal pouze jenom do recyklátoru. Aha. Jsem celý, že nemám. Nebo to je pro mě nejlepší mota a teď naposled jsem spotřebovával nějakých 76 vajíček jsem dával a dalo mi to nějakých 170 moty nebo tak nějak. Nebo 300 něco, hele teď nevím, tyhle. Kdybych kecal, dávalo to snad 3:1. Tady něco? Nic, jo, krom hub. Ale houby vezmu. Sežerem. Třeba taky za to bude nějaký achievement. Já jsem se sbíral nějaký počet hub. Já jsem Messi je sbírač. Netopíra nevidím žádný, jo. Vidím Huntery, maximálně tak. Nevzali jsme náhodou náboje do pušky. Já jenom, že už nemám. Že bych ji dal do inventáře někam. A to už tady Huntery, jo. Okay. To mě teda těší. Ale zase, když jim dáme headshoty. Ale po případě máme luk. S tím to půjde taky jak dýka. S tím bychom taky měli dávat one-shoty. Tady si projdeme ještě tady to. Jak mám nastavit? Nastavíme ty druhý šípy. Prémiový. Přímo na tyhle situace dělaný.
Budu jak Robin Hood. Jedním šípem trefím 3. Kurva. To teďku jeden. Půjdeme na blízko, no. A zbytek magnumka. Letadlo? Kam šel ten debil? Debilku. Tak, jsem byl teda drahý, ty vole. Co nebudeme potřeba, vyhodíme. Teď jenom vyzbíráme, co je potřeba. Teď se člověk, když je tady, tak se ani nepodívá na mapu. Jestli spadlo nebo nespadlo. Tohle můžeme vyhodit. Vyhoď. Co jdem potřebovat? Zatím to necháme u sebe, kdyby náhodou jsme byli plný, tak vyházíme. Vybereme pak tam ten dole a jdeme domů. Nebo ne domů, jdeme dolů, takhle. Takže ještě tady to a tamhle to a jdeme. Jo. Žádnej netopír, nic. Tamhle to sedu. Draslík nebo co to je? Nepotřebuju teď nic. Teď mám jinak úkol. Pojď. Steak medium. Ten krásně propečený stejček. Nejlepší ještě s vajíčkem. Takhle. A nic nepotřebujeme. Tak. Vymlátíme tohleto. Ale kdo ví, třeba za to bude tak nějaký achievement. Pokud nezabloudíme. Nevím, jak to tam je rozsáhlý. Jestli to je jenom nějaká trasa, jenom jedna. Nebo jestli to tam bude nějaký jak bludiště. Skákej tam, skoč tam. Kde máme ten krystal? Nebyl tady náhodou krystal? Byl? Tady nebyl teď do teďka. Jdeme jenom se na to rozcestí, kde jsme se procházeli nudy. Dobrý, tam už nic není, maximálně tady nic. Tak jo lidi, jdeme. Jdeme lanařit, zkusíme, kam nás to zavede. Doufám, že přežijem. Doufám, že to nebude něco hard. Ale ta Winchesterovka mi teda sere, že mám tady úplně zbytečně. Hele, máme tady. Tak. Tady něco. Houba nebo něco. Nope. Říkám, na tebe seru, na draslík. A jdeme tady. Teď dělají frajery, když tam nejsem. Abych je nemohl vypleskat. Nevadí, já jim to vrátím.
Já jsem právě byl vybírat, je to tak 2 dny zpátky, jsem byl vybírat, no včera. To bylo jako když jsem hrál jakoby den dozadu, že jsem jim vybíral bejsky ty dvě malý. Ale já to hraju přesto, já to hraju přes... Vidím huntry. Teď dolů jen tak si nemůžu. Bych ho rád viděl. Debila vylízaný, jo. Mohl bys vylízt, hovado. Rád bych jako slízal dolů a on do mi střílel a já nemohl nic. No, vylez. Hele, přehodím si tračit cepínek. Tady. Já ti kouknem. No, vypadá to zajímavě. Co jsem říkal? Mohl bys vydržet ty hovado jedno. Na blbečku jeden. No, máme tu horko, takže budeme muset se slíknout. No, co nás bývá? Mohl by nechtýpat chvíli na vedro. Říkám, nevím, jak to tady bude probíhat. Takže uvidíme. Ta lava mě docela děsí. Neříkám nic, že teď mám vysoký tlak. A to mám normálně nízký. Nemám strach, že spadnem a chcípnem. Tak. Já nevím, kudy máme jít. Tam jsem viděl krystaly. Tak. No ale je to vedro. Ne, že ne. Láva si řekne svý. Tady bych se asi nenapil. I když tady to vypadá, jako že by tady mohlo být trochu chladněji. Ale tady 40 stupňů, co koukám nahoře. Clear. Nevím, jestli jdeme dobře nebo ne, ale asi jo. Nikde nás to vyplivne. Ale je tady furt vedro. Pojď, debile. Ale tebe si vezmu. Ty mi možná časem dáš... A já se tady ale nomiju ruce. No nic, vydržíme to bez toho. Krávo. Jak tady hučí? A toto mám stěžený na minimum. Nevím, jak to budete slyšet vy. Mám... radši půjdu opatrně, nechci si zlomit nohy. Nechci si dolámat hnáty. Tady bych si nechtěl zlomit nohy. Ale mám tady nějaký bedny. Co v tom? Obova spětí voda. Dobře, OK.
Takže i to tady můžeme získat. Ale je to aspoň dobrý, aspoň ta hra ti aspoň trochu pomáhá jakoby v tom, že nechcípneš tady aspoň na žízeň. Takže ti dají aspoň tu čistou vodu. Ale musíš najít ty česty, no. Hele, já nevím, jestli mi jde dobře. Nevím, jestli jsem se měl vydat radši dolů. Tam někam. Sice nevím kam tam. Tam asi nikam. Asi jdeme dobře. Podbyček. Tady zbytečně nechci riskovat život, plejtvat. Slyšel jsem? Ještě někdo? Hoši? Jako bych ho slyšel, ale... Debil, jeden jsem se lek. Hovado jedno. Ale jak jsem ho rozstřík. Tady jsem kde viděl tu čestu. Tady. Vyloupnem. Potápěcký bavení, dobře. Tak získáme trošku víc z toho tady. Hele, tohle to můžeme klidně teda vyhodit. Já nevím, kolik tady toho získáme. Tady napisy ještě takhle. To asi tak všechno. Víc nezmůžem. Něco na prohledání. I tady se nikam nedostaneme. Ale nevím absolutně kam jdeme, ale jdeme nikam. Tamhle vidím bednu. Chci všechno, když už jsme tady, tak chci nějak prozkoumat všechno. Tady. Zíče. Uhlí beru. Říkám, tam ten zblíkový můžu najít jakoby u sebe. Plus můžu dávat jakoby ten, ať mi to kope ten. To je zase nějaká jeskyně, ty vole. Oši, my budeme bohatý. Zašel bych ještě tady, tudy. Někudy, tudy. Tady to tak někam vede. No, jako to si budem. Zajímavá jeskyně, neříkám nic. Sice furt mám strach, jsem furt nějaký vyklepaný, nevím proč. Přitom zatím to vypadá v pohodě. Zatím tak nějak stíhám vše, co se tady kolem mě děje. To zase vede kam? Říkám, vyradil jsem obě dvě bejsky, takže to jsou nejspíš oni. Co na mě útočej? Už nemám žádný houbičky. Nemám. Se napijem. Hele, prozkoumáme to celý. Ať víme, co nás tady čeká. Debil jeden. Tam to mi přišlo, že to vede nikam ještě někam dolů, ale tady to zase vede nikam zase na druhou stranu. Skoro, že ti to neukáže mapu. Že bych se podíval na mapu, jakoby kde jsem, nebo jestli jdu správně, nebo říkám, já nevím kam jdu. Nerad bych tady jakoby tak nějak chcípnul. Viděl jsem Huntera. Ale dobiju.
přesný. Spadl do lávy, ne? Chudáčko. Tak. Co, Šani? Cink a konec. Nevadí, máme další rezervní. Počítal jsem s ním tak nějak. Takže mi jedna sekirka nevydrží, nebo jeden krumpáč takhle. Co ty nabízíš? Pak vyhážem. Hoši, vy kam mě vedete? Vidím bednu. Jestli tady to není třeba jenom místo ještě, kde se dá vylútit, jakoby, kde můžete sebrat nějaký třeba krystal nebo takhle, že tady můžete třeba dropnout. Tam tu jsme asi přišli. Nebo my jsme se vrátili zpátky, jo? Nebo jak to mám teď? Tady už nic není. Takže když půjdu tudy, tak tam se dostanu tamtou dírou nahoru, ne? Nebo nechápu tu. Tam byla taky nějaká díra, ale tady mi to vede někam taky nahoru. Ale nevím, jestli tady tudy jsme právě my nepřišli, tudy, a my jsme se nevydali tudy. Asi ne, protože tady jsou krystaly. Hele, tak absolutně nevím, ty vole. Co je to? A tady je co teda? No, tudy my jsme přišli, ne? A my jsme se vydali tudy. Ne? Jo. Jo. Takže nejspíš musíme tam ty díry, my jsme akorát udělali velký jedno kolečko. Ale napijem. Napij se, bráško, napij. Tam bychom se vraceli. Tady jsme přece fajtili, tady. S těma hantrama. Tady vlastně byla ta bedínka. Jo. Takže půjdeme tudy. Takhle tudy. A potom cesta vedla někam tam dolů. Jakoby někam tam. Tady ne. Může bylo o kus dál? Tady. A to zase jdeme někam úplně do Rici. Já mám radši, když jsem nahoře, než když jsem dole. Ale bedna. Vidím idiota. Viděl jsem to debila. No vidím, co to nejdeme za poklad tady. Pojď. Taky jsme hrát solární panel. To jsme to vyhodili. Jednu flašku vody, jo. Místo peří máme dost. A radši beru vodu. Tak. One shot. Ty vole, kdyby
Aby Robin Hood se mohl učit, tak se učí ode mě. Clear. Tady nic. Tady nic, tady nic. Vedeme, to jsme to vyhodili peří. A to mě jak netrápí, toho mám víc než dost. Ty hovado jedno. Ty debile jeden. Myslíš, že ty šípy rozdávám? Kokot. Tady. Říkám, radši použiju jílovačku, nechci riskovat zbytečně, že tady chcípne. Co ty nabízíš? Něco, co nemám. Jídlo bych bral, místo sereme na trávu. Nějaký ten vitamín. Trávu si furt můžu nazbírat. Dobrý, takže tady nic není. Tady taky ne, takže musíme tudy teda. A tady buď se vyleze nahoru po stěně. Jo. No, kdybych ji neměl, tak asi jak jsem sem dolů asi slez. No, ale nechcete chcípnout tady. Protože já v tuhle chvíli pak, jakoby, kdybych já tady umřel dole, tak už nemám hrozeckou jako výzbroj, abych se proto dostal. Jako mohl bych, s tím, že bych vzal ten glider, že bych sem dolítnul. Ale bylo by mi to k hovnu. Kdybych nestihl si pro ty věci dojít, tak bych stejně jako ty věci přišel. A neměl bych ani to, ani to. Takže jo. Bylo by to úplně na Pikachu. Papá, jiskinko, papá, doufám, že jdeme na povrch. Vlez nahoru. Jo, to chci ještě máčknout Ečko, když chceš úplně jakože se vyškrábnout. Tady jsme zase... Hele, nejspíš jsme už na té druhé jeskyně. Doufám, že to není ta samá jeskyně. Ale mám pocit, že ne. A skválně, tamtý jsme dávali do bedny snad nějakých 29 krystalů jsme dávali. Uvidíme na konci, kolik získáme, plus těch 29, k tomu připočtem, když projdeme jakoby obě cavey takhle najednou. Ale vypadá to, že... Jsi byl jasný, bráško. Nemáš kolegy. A ještě jeden. Neboj se, bráško, neboj se. Nějaký ňamky. Bral bych netopejrka. Nějaké to maso. Našla ta bylinka. Co to byl peří? Na to srát. Ale oni to smažili. Pojď. Krásně kuřátko. Nalemtáme, hlavně už nechcípáme vedrem. Takže se můžeme zase v klidu oblíknout. Tak, máme místo. Máme místo. Já jdeme lutit. Ale nejspíš to není ta jeskyně, kde jsme byli. To je ta druhá, to je ta spodní. Když jsem myslel, že jsou stejný, ale nejsou asi. My jsme vyšli tam tudy. Jako na jednu stránku jsou i nejsou, ale tak. Projdem to, no. Co to půjde? Teď už můžeme dát trošku i do kroku. Ale nazbíráme všechno, co jde. Oblídnem se. Tohle nechci.
Ale houbu beru. Vidím krystal. Tady máme už první tu podvodní jeskyně. Tady bychom se mohli už potápět. Mám za to. Kde to je? Tak ještě ne, prej. Ještě prej brzo na to. Žobu. Máš štěstí, že jsem po jídle, takže nepotřebuju tě. Takhle. Houby berem. Uhlí. Takhle. Tak nějak vzpomínám, jakoby, jak ta jeskyně, abych nevynechal nějaký místo, protože tam to je taky vlastně jakoby do takové osmičky je dělaná ta jeskyně. Bych nerad ztratil nějaký ten spot. Říkám, nejvíc mám proběhlou tamtu. To jsem měl nejblíž, ale hlavně tenkrát nebyly jako takhle průchozí. Takže tam ta podobně byla jakoby to a nemělo jakoby důvod se dávat do té druhé. Bez tak se strávilo jakoby jeden celý den jakoby v té jeskyni, když jste ji procházeli. Krystal, krystal. Tam nějaký světlo asi nahoru. To je asi ono, nebo nevím. Jo, vole, tady je krystalu. Doslova na mě volá ten krystal. Ne, ty vole. Co to bylo, ty vole? Santové. Tady roznášeli dárky. Tadyhle. Budem smrdět krystalem. Budem smrdět krystalem. Nevadí, bude aspoň na šípy. Chtěl bych mít aspoň tak 200. Říkám na tyhle huntery, to je dobrý. Dáváte vančoty. Tak. Tam to někam vede. Nevíme kam. Tady je plot nějaký. Vidím, že tam to asi nesmí. Je to asi vývojář, asi ještě připravuje na něco. Teprve tam asi něco chystá. Nebo jakože to bude asi pak jakože východ. Ven. Ale aktuálně si nikam nedostaneme. A je tam nějaký oheň, nebo co tam je, láva, nebo... Kdo ví, co má vývojář v plánu do budoucna. Pak až vyjde nějaký update zase a bude něco zajímavého, tak dáme další. Ukážem si pak. Ale teď absolutně nevím, jestli jdeme tudy nebo tudy. Ale vidím, materiál vybírám. Dáme takhle. Tady jakože nikudy. OK. A my jsme chtěli tam někam asi. Tam je něco s vodou, vidím ty odlesky, nebo jenom myslím to haldí. Ta hra. Ne, potůček tu je. Ty nevím, jestli mám jít tudy dolů. Nevím, jestli jsme tady ty huntery už vypleskali, nebo... Nikoho tu nevidím, ale asi jsme je vypleskali. Jen doufám, že se nevracím. Jo, tady jdeme dolů. My jsme minule šli tudy. A my teď teda půjdeme tudy. A jdeme teda doleva.
A uvidíme, kde nás to vyflusne. Tady je tata. Dá se to projít. Nepustí mě to? Haló, hro? Řekni mi. Kudy? Tudy? Ne. Tady nic. Oni fakt ve finále tam to nebylo tamto, ale jakože tam tudy máme jít, ale píčovina. Aby jsme zase lezli dolů. Tady má být někde takový ten podvodní vstup, jako je tadyto. S tou vodou. Jakože to asi vypadá, že to bude ono. Uvidíme. Ale možná to bude ono, ten výstup z jeskyně. Kam stejká ta voda. Ale tady je nějaká cesta. Někam. Jo, to je jenom nahoru. Dobrý, víme, to je něco podobného, jak máme tam. U tamtoho, jak máme ten domeček, jedeme tou cestičkou, tak tady to je vlastně to de facto to samý. Bude tu hunter nějaký? Ani žádný netopejr. Dobře. Máme takhle a tady vlastně skáčíš do té vody. Tady už si to pamatuju. Ne? Halo? Do píči, kde jsme teď? Není náhodou ta cesta? Ne. Hledám aspoň díru. Jestli tady je náhodou, ne? No, už vylezeš nahoru, nebo ne? No, rozsáhlý to je jak svině. Co si budem? Jestli jdeme dobře, to vám neřeknu. Sám nevím. Ale asi jsme tady určitě nebyli. Už jsou tady krystaly, ty věci. Ale furt to vytěžíme. Vytěžíme, co se dá. Tady vlastně jsou ty hántři, jak je vypleskáme. Stanou budeme jednou brokovnicí. Kdyby tady byli. Vidíme topejra. Vezmem. Ještě půjdeme tam taky, ale kam to jdeme? Netuším. Ale někde vyjít musíme. Jen doufám, že tady nechcípneme na hlad, ty vole. Nebo ta hra nevypadá jako, že by mi chtěla nějak pomoct. Dobrý. A poslední. Snad takrát vyjde. Že by tady to byla ta jeskyně, teda ta voda. Kde vlastně budou ty průchody? No to, že jo, tady to je. Bomba. Tady vlastně teda vlezete do jakoby do té jeskyně a tady vylejzáte a musíte se nikam vydat úplně do neznámo kam. Což tam ta jeskyně mi teda přijde jakoby lepší. A tady to je zase velká jak svině.
vylutíme. Nebyla tady náhodou na ty huntři tady někde. S tím netopírem. Já jsem tady prudil. Omrknem. Jej, já nemám nový to bráško, počkej. Je. Tak kam ty si běžel, ty debile? Hej. Dostal bídu. Ten netopír mě sere, vole, kam šel? Netopejr, netopejr. Nikde nic, ale masíčko si můžem vzít. Když to smaže, tak to si nech. Když mohl dát něco dobrýho, bráška. Vezmeme tady ještě to poslední uhlí. A jdeme no teda. Jdeme. Home sweet home. Ještě nás čeká druhá šichta. Ničení huntrů. Zničíme si. Tahle brokovnice je prostě pro mě nejlepší. Pumpovačka taky není špatná, ale tahle je prostě lámačka prostě. To je prostě jinačí level P unit. Proto tamhle to zadu. To je jenom stín nebo nějaký vetřelec. To je nějaký stín, no. Dáme takhle. Jeden vstup. Tak ono to má jenom jeden hlavní, jo. Nemá to ten rozdělený, jak to máme u tamtoho. Nevadí. Sorry za rozmazání, ale lepší to nebude. Tady je jenom jeden vstup aspoň. Což je jinačí. Tam máme aspoň to rozdělení, jakože tam máme ty dva. Podržíme mezerník. A letkou nahoru. Dochází ti kyslík. Pane bože. Pohoda. Tady to je jinačí hloubka, než to máme my. U tam toho, jak máme domeček. Hlavně tady to je přímo. To není jako, že musíme do skály a to. Tady jdeme furt dolů. Počasí je krasavec, jako vždycky. Mapa se nemůžeme podívat. Bejska směrem tamhle tudy. Spán zaplaveme. Ale loupka, ne že ne? Tenkrát, když se to hledali ty vole. A to jste mohli jenom jaro, léto a podzim. V zimě už vlastně zamrzlo jezero a nečapali jste se. Voda byla, že jste se nemohli dostat prostě. Ale za chvíli bude tma. I podle mraku, jak jdou. Což nám tak nějak nevadí. No tak už vyskoč, ale. To nám tak nějak nevadí. To bude mít tak nějak akorát. Když si řeknu jenom 600 metrů, ale ono ty metry jakože člověk mi přijde, že běhá do ranec dlouho a ono neběží. Médio, neposer se. Nemám čas. Teď potřebujeme přežít. Potřebujeme ještě vyrobit C4. Vyrobím tam ještě nějaký molotovy. Trošku mi to tam tu bejsku zhantíme. Než se teda rozpadne, protože pak ještě přijdou znova na nás ještě jakoby, že se budou jakoby jakože vracej.
Takže na vás ještě bude útočit jakoby třeba 4 ty huntři na vás budou útočit. A že pak s tím počítejte, že když je vypleskáte a tu bejsku jim zničíte, tak ještě přijdou. Třeba jakoby potom, co se začne rozpadat, tak začnou chodit. Ale ukážem si. Rád bych to dělal přes den, protože to chvíli trvá, jakoby než se rozpadne. Není to, že to tam dáte a hnedka to vyboukne celá bejska, to ne. Tam to prostě postupně začne jakoby korodovat, když to takhle řeknu. Máme hlad, no. Ale můžeme tady dát vitamíny, než se zkazej. Ale už tam budem. Tamhle vlastně máme huntry. Tím letím směrem. A tamhle vidím tu nejlepší bejsku na světě. Sorry, že se tak rychle setmělo. Takže když tak přetočte, jenom až bude světlo. Plus minus minutka. Nezastavuju, prostě běžím. Běžíme. Po případě brokovnice to jistí. Kopačka do huby. Proč jsem tam viděl to modré světlo? Tady cajk. Tady jsem předtím viděl nějaký modrý světlo. Tamhle jde blbeček. Byl asi někde na návštěvě nebo co? Home sweet home. Jak jsme na tom s elektrikou? Full. Nestíháme, spotřeba, by to chtělo být zásobníku ještě na energii, ať máme třeba 6000. Takhle, takže můžeme v klidu rozsvítit, ať vidíte. A teď lidi, když se podíváme, kolik jsme to nalutili, jo. Jdeme tomu, že jsme vylutili taky tam, jakoby jsme tam vyhazovali těch 29 a jakoby jdeme tomu od každého, jsme dávali 25 pryč, prostě jakoby uhlí i krystalu. A teď máme u sebe 76, takže jdeme tomu kilo a tady máme nějakých 120 uhlí. Jenom jakoby z toho jednoho raidu, no, což je dobrý, ne? To jde. Za mě dobré. Hovno, tady to je dokonce nějaký černá křišťálová ruda, jo? Lze přetavit do černého krystalu. Hele, to vidím prvně. Tady to nevím, k čemu slouží zatím. Tohle absolutně netuším, k čemu slouží. Ale vím, co my můžeme. Rozdělíme na polovinu. Rozdělit na polovinu. Rozdělit na polovinu. A teď hop. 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 Jak je mi zima? Není možný, že mi byla zima. Hele, ještě najíme. Takhle, jsme full. Ještě další jápka navíc. A teď rozděl na polovinu. Rozděl na polovinu. Dodám bajvoko. Nekám teď tady dobře, sice to jakoby žere hodně, ale spotřebuju to jakoby mnohem rychlejš, než abych to dělal po jedný. Takže furt se mi to vyplatí. Takhle. Hele, odtápěckou výzbroj už vlastně nepotřebujeme. Tohle si vezmu zpátky. Bychom měli. Hele, nážu ti tam tohle. To kam patří, jakoby. Teď to má svoje místo, tady to. Máme jednu tu. Tady nemáme nic vyrobeného. Což bychom mohli vzít. Tady těch 8. Jo, ono to chcelo ten. A tady. Chtělo taky 8. A to poslední bylo sklo vlastně. Takže
8. Já počkej, budu vyrábět, kolik toho mám? 4, takže 16. 16. Mělo by být. A teď bráško. Dej mi tam. 1, 2, 3, 4. Přesně nám to išlo. Vyházíme tady. Dáme tady. Jeden molotov sem. Tam si pak všechno vezmeme tady to. Jenom teď aktuálně to všechno vyházíme. Tak jak by mělo být. Náboj do pistole hodíme sem, do brokovnice si nechám. Stejně pojedeme jenom tady jakoby tutu. Takže nic víc tady už sem nepatří. OK, to se ještě napijem. Potom tady. Tady. Jo, jsme vyždímaný, to se týče nějak surovin, ale říkám, tady toho máme úplně randál. Jako. Máme ještě na jednu BCU bombu, kde stojí to 30 toho. Ale jsem si hodil 30 píny, abych je viděl. Nepotřebuju. A tady. Tohle semhle. Tohle semhle. Healovačky mám, to mám. Pití mám. Jediný, co my potřebujeme. Tohleto. Jen to tam vypálíme. Stejně to tam celý se zničí, takže můžeme to spotřebovat všechno. Můžeme to tam všechno klidně spotřebovat. Vezmeme BCU bombu. A to je tak nějak vše. Jo, tu C4 jsem chtěl vyrobit. 86. Rozděl na polovinu. 80. Šest koleček. Jeden ingot. A to mám tam jednu základní desku. A vyrob mi. Vyrob. No, většinu z toho spotřebujeme, no. Akorát na tu vodu kašlem teda. Teda brát nebudu, ať máme místo. Nechám klidně tady. Říkám, tady toho se zbavíme, tohle se zbavíme, tady ty molotovy všechny nespotřebuju. Takže necháme tady dva. Jeden molotov, jeden granát, vypleskačka. Jeden molotov, jeden granát, jeden molotov a jeden granát. Dobrý, máme to na každý ten, takže krumpáč mám když tak celý jakoby na dodělání, plus mám s sebou sekirku a kdyby něco tak brokovnice, říkám, ta ubere 20. Tady máme nástupní dveře. Už se nám rozednívá krásně. Co lidi, jste připravený? Jdeme vypleskat pár hunterů. Já si myslím, že jo. Takže pozasínáme, ať zbytečně neplatíme energii. Tady. Jo, krásně se to taví, krystal se nám krásně dělá. Tady jsem měl nějaký 74, tam mám ještě nějaký 26, ještě když pak půjdu nazbírat. Říkám, není problém. Akorát... No, pojedem brokovnici jenom. Chtěl jsem tu Winchesterovku jako do ní náboje, ale seru na to. Teď budu přehlížet všechny bedny, to se dá. I když to nerad dělám pak. Do Méďovi zbytečně střílet nechci. Hele Méďo, v klídku, jo. Tady se zasekni. Už tam je zaseklý někde. Debílek. Má výdrž ale.
Nechci ho zabíjet, ale. Promácho. A jsme v trapu. Bedna. Já nemám klíče nikdy, ty vole. Jsem líný je vyrábět. Přitom těch beden, co jsem našel už, ty vole. Třeba jednou dnes jsem třeba našel 3. Srnko, nechám tě žít. Teď je čas pomsty. Tak. One down. Druhý down. Co, Šani? Máte něco? Co pak nebudeme potřebovat, vyházíme? Ale jak jsem ho dal magnumkou na tu dálku? Kde je? Až sem, jo, jsem ho dal. Dobře, já. Je bacha na C4. Neboj se, bráško, jdu si pro tebe. FBI, open door. A všichni ruce nahoru. Hej, hej. Hovno vidím tam přes ten kouř. Nechám, ať se trochu chcípají. Protože oni teď se jako v tom otravujou. No, oni dojdou. Další, jen se nebojte. Tak nebude. Tak. Ať je brokovnice. Pojď otevřít dveře, hnedka jí flusnuti. Hnedka ti koupíš. Nade mnou, vší beru. Tak, hele, zkusíme mu tam tomu utřelit hnáty. Jestli to vyjde jak minule. Pojď, bráško. Hej, vole, mě sereš. Brácho, něco ti chybí. Něco ti chybí. Neboj, to by tak. Zkusíme ti ustřelit ruku. Tak ne, hnáty jsem ti ustřelil, no. Neustřelil jsem nic, jo. Napijem, to, nějaký jídlo. Můžeme nachálovat. A teď tady, co vy tady tavíte měť, jo. Ok. Takže. Uděláme to následovně. A schoř, panáčku, schoř. Ohýnku plápolej. Snad jsem to udělal dobře. Když ne, tak třeba rupnou jinatí. Tady si hodíme ten granát. Jak to je to s těma dveřma? Ale teď, že by mohlo by, snad, myslím, že to bude snad 270, zbytek když tak bych dorazil. Mělo to nějakých 280 něco. 8 pětek to vzalo jenom, jo. To je bída, minule jsme před ním hodili jeden granát, jeden ten a měli jsme to vyroftovaný. Nevadí, no. Nevadí.
Tak, kde mi další granát aspoň. Tady něco, nic. Tady žádný granáty, jo. Tohle můžu vyhodit zatím. Říkám, toho mám přes 400. Nechce se mi. Tavení ještě bude. Tady to vyhodím z toho, ať se to neškvaří zbytečně. Benzín ale beru. Beru to. No všechno vlastně. Jídlo. Tady si vezmu vajíčka, takže nemůžu. Bramboráky 2. Aspoň to tam. Mám zvýšený zdraví. To se nám dělá, můžeme klidně vzít. Když tak vyházíme. Hoď, jde mi granát. Nic, jo. Doufal jsem. Přepnem. No, snad jsem to hodil dobře. Doufám, že neurpne ta podlaha. Doufám, že nerupne. Ale to bylo lepší. Tam toho mám zbylo ty vole nějakých 70. Tohle ušlo. Granát je granát, no. Tak. Granát. Díť. Na co? Tady mi taky nedají nic pořádnýho. Cípáci. Prázdno to teda. Berem. Tadyhle. Skaj. Vyhoď. Hlouboký směs. Klidně zatím nech, vyhoď. Kvůli dvou šrotům to dělat nebudu. Máme granát zpátky. Takže bomba. Tady nic. Tu beru. Tady granát. Nic, sklo. Aspoň sklo. Tady můžeme zapnout. Můžeme jim to přetížit. Stejně už to používat nebudou. Teď jdeme tady, hoši. Hop. Jeden. Dva. Nebudu zbytečně plejtvat granátem. Jako na těch 40. Nevím, jak je to možný. A my už nemáme žádný molotov. No. Nevadí. Ten molotov bych klidně udělal, jako by na to ještě vyplejtval. Budete mi nějak netrápit. Ty granáty, jo. Se mi vrátí zpátky granát. Dokonce 3 granáty. Vydatný. Ještě počkáme. Ještě se budeme rozhlídnout. Zapneme to tady na maximum. A rozkotlíme jen to tady. Tady. Vajíčka beru teda ještě. To, nic. Zajedeme si teda nahoru ještě tady. Podívat se na rozhlednu. Dáme si takhle. Koukneme se naposled na bejsku, jak to tady vypadá. Protože tahle bejska už tady pak nebude. Ta se bude přesouvat. Možná změní i design. Kdo ví. Ale co my uděláme, je vezmeme, že naši BCU bombu. Půjdeme tady k BCU. Dáme cvak.
Máme chvíličku čas, to tam bude chvíli vypalovat do toho díru, prostě jak termitem. Taky přijdu huntři. Ale chci, abyste to viděli. No, prostě postupně se bude řítit dolů. Ale mám strašně těch huntrů. Ukážem si na kopci. Jsem cel lekl. Říkám, měli by ještě přijít lovci, by měli přijít. Už jo. Ale. Tak. Jestli to bude všechno, netuším. Ale od huntru asi jo. Ještě vybereme. Co ty máš dobrýho? Já tím vezmu všechno. Musíme počkat, až se začne rozpadat, no. Říkám, chviličku to trvá. Ten začátek, než to začne jakoby se rozebírat. To pak postupně jakoby bude praskat. Tady to máme bednu. U nás já si otevřu, tak pak teprve. Že se to rozpadne. Ne? Jo, tady máme ty části pneumových zbraní. Takže jsem vyhodil skoro všechno, takže bomba. Takže vyhodíme hřebiky, tohle. Tady. Je mi to jedno, zatím to vyzbírám všechno, pak to zase můžu sezbírat si. Jídelky, hřebiky si beru teda. Nábojnice si beru. Palivo nepotřebuju. Jídelky, už jsem plný, jo. No, a takhle to je. Antry už se nic nedostanou, už nemáte ani možnost jakoby nic, je všechno už je, nemají prostě BCUčko tady, co tady bylo. Takže Huntry už se nemají kam vrátit. Získali jsme těch 5 prémiových částí. Takže, a chtělo to 2, a na vylevlení jakoby na 4. level, ale na opravu to je neskutečně drahý. Tam si myslím, že už pak jedete i snad přes tyhle části zbraní, ale nejsem si jistý. A tak to už snad jdeme i teď. No! To bychom měli, co se týče Hunter's Base a jejich ničení. A tímhle bych se s vámi chtěl lidi rozloučit. Ne, že bychom se viděli příště, ale tímhle má série končí ze hry Subsistence. V tuhletu chvíli už nemám jakoby, co bychom si mohli ukázat. Abychom potřebovali, nebo jak získat, nebo tady ty věci. Protože, říkám, co se týče vozidla, tak nemám ho rád, nebo ani ho nechci takhle. Mám rád, když se můžu takhle procházet po okolí, sbírat bedničky, a ne, že budu jenom jezdit sem a tam. Je to třeba něco jiného, když máte třeba v bejsky, jakoby, že bych měl jednu bejsku, jak máme my teď. Jednu tady a druhou bych měl na druhém konci. Pak jo, jakože si vezmu tu krosinu a přejedu si přes hory, ale furt mi teď stačí jakoby tím gliderem, když si dojdu sem nahoru a dolů si to slítnu. Kdybych měl bejsku ještě tady. Takže asi tak. A co se týče lanovky, na co lanovku? Řekněte mi, k čemu lanovku. Já když budu chtít, tak si všude kamkoliv doběhnu. Jako lanovku absolutně nepotřebuju, to už je jenom prostě jakože, když už nevíte jakoby to s materiálem, tak si jdu stavět jakoby lanovku a udělám si prostě jakoby. Ale
za mě zbytečný. Říkám, já jsem rád, když se můžu takhle procházet, nacházím si nějaký ty semínka, takyhle ty věci, bedny. A když budu řídit, tak pojedu jenom rychle, budu koukat na to, abych si nikde nevysekal, abych náhodou nikam neběhl nebo takhle. Takhle mám čistě klid, jedu si svoje a mám takhle tak všechno. Ukázali jsme si cavey všechny, ukázali jsme si, jak jsme se prošli. Za mě to je asi tak všechno, jako co bych k tomu tak této hře řek. Máme, vydržte mi, až se to načte tam. Den 107, možná to ještě skočí dál, jakoby až se to načte pořádně. Počkáme, nevadí, ale máme den 107 a za 107 dní mi trvalo, než jsem se dostal tam, kam jsem se dostal. Jsem rád, že jste tady u toho přitom jakoby se mnou byli. Jsem vám nesmírně vděčný za sledování a já se na vás budu těšit u nové hry. Ještě sám nevím přesně jakou mám tam v plánu ještě další rozjet. Je to spíš hra na nervy, ale tak co už, že je to o tu prdel. Takže těšte se dál na další série, zase zinačí a když vyjde nějaký update, že sem přidají něco nového, jako tam byla ta jeskyně, jakoby v té jeskyni, jak tam byla ta cesta někam a byla zapečená jakoby tím plotem. Tak uvidíme. Uvidíme, co tam vývojář chystá přidat. Necháme se překvapit. Tak jako za mě byla novinka ten černý krystal, nevím absolutně k čemu je. Jestli to je braný jako, že jeden nebo jako dva. Jakože jeden ten černý krystal jsou jako dva. Jo, ale tady ta biska se pomaličku bude rozpadat, prostě dokud celá úplně se nesesype. Ale prostě chvíli to trvá, no, jakoby než po kouskách. Ale to by asi tak bylo tak všechno z této série. Já vám ještě jednou děkuju od srdce. A my se zase uvidíme u dalších jiných sérií. Mějte se hezky a já vám přeju krásný zbytek dne. Mějte se. Čágo.